natáhl jsem sadu nových strun. Made in Hunger. Na svoji starou kytaru z prasátka vybral pár korun. Další. Želatná. Tak jdeme do toho. Garážníci, zdraví rentál! Čau! Prčí to podle plánu. Jo. Časy dodržíme, zkoušíme časy. Určitě, ale ta rovný slyš nám pomůže. No dobrý, a to nejdůležitější, kde je kafe? No, u nás v tom kafe. Tak jdem na kafe. No, to jsou takový vlny emoční, začíná to tím, budeme dělat autíčko, tyjovka prostě, no, tak jako nejdřív se z toho jako zaraduješ, jako pak si uvědomíš vlastně tu zodpovědnost, kterou za to máš, pak si do toho musíš promítnout, no, že je to koncert jako každý jiný, akorát pro víc lidí prostě. Takže se jakoby uklidníš, jak říkal Pavel, začneš to normálně, racionálně řešit, jak se na to nachystat, na nic nezapomenout. Samozřejmě konzultuješ to s kamarádama, s lidma, necháš si poradit, vymýšlíš, rozmýšlíš, dostaneš se do fáze třeba týden před tím, 14 dní před tím outučkem, že to máš pochystan, že to je v klidu. Pak sem přijdeš, den před tím koncertem, jak jsme tady byli včera, a řekneš si, kurňa, je to pěkný barák. Strašně nerad bych to zkazil. A najednou vrátí se ti ten mráz dozad malinko. Ale v ten moment prostě musíš věřit, že jsi pro to udělal všechno. A musíš vědět, že se na ty lidi, kteří tady jsou a kteří to stavějí, prostě můžeš spolehnout. Je to potřeba rozdělit na zvuk, na světla a na ledky, na obraz, který budeme používat. A nedělá to jeden člověk. Každý ty sekci se věnuje někdo. Od světel je tady Pavel, od zvuku jsem tady já a ledku nám i s návrhem se vším dělá firma, která nám dodává materiál, jak na zvuk, tak na světla. Trvá to, já nevím, Pavle, kdo ti trvá nakreslit ty světla? Jsou to desítky hodin, 100%. Od nějakých návrhů, po tom obsahu do těch ledek i třeba. A můžou to být i stovky hodin, tady to byly desítky. A tohle všechno se děje řádově půl roku před koncertem. O2 Arena patří mezi největší haly v Evropě. To znamená, že my tady potřebujeme tolik techniky, která taky mimo jiné musí na ten daný termín být volná. Takže my se tomu musíme věnovat toho půl roku dopředu z důvodu toho, aby ta technika byla volná. Té techniky není úplně mnoho, nám sem spousta věcí přijela ze zahraničí dneska. Jo, protože v Čechách není k dispozici. Tady přímo konkrétně bylo to asi 3 kamiony, 5 nákladních aut, 30 lidí crew, 24 bedňáků, a dohromady necelý 40 tun techniky. V takovýhle číslech se pohybuje. Hele, kluci, začneme markovat odzadu, od zadního trasu, to nakreslíme, jako kdyby ten leží, ten leží na obce. Jo, a pak od něho zakreslíme všechny ostatní a on nám podle toho dá vody. Lukáši, je to správně podle toho plánku, ne? No jasně, to je váš plán. Tyhle všechny ty pozice těch trasů měly být jako správně. Od hrany pódia. Ta hra na pódia. No, jako downstage, tohle je všechno celý hra na pódia. Hele, celý pódium má 11 metrů. Tenhle ten tras má kotu 11,70. To znamená, že když si teď natáhneme pásmo odpředu 11,70 na ten bod. 11,70, 11 je pódium. Tohle celý začíná vlastně doma u počítače, jo, kde vlastně musíme do CADu nakreslit, no máme základ, máme tuhle halu, tu dostaneme vlastně od haly, od outučka a já do ní kreslím tady tu scénu, půdorysně i v 3Dčku, aby potom kluci, kteří věší nahoře místní rigeři do těch nosníků, věděli přesně do jakého místa ten tras podle toho uvázat. Jo. To znamená, že já si rozmístím ty trasy tak, jak to vlastně chtěl osvětlováč, uděláme ten plánek, nahážu tam ty body motorů a oni to potom rozkreslí si do svých plánků a podle toho se ráno riguje, takže vlastně se ráno potkáme nad tím DVGčkem a podle toho rigujeme.
Pavel navrhl scénu a světla si myslel Pavel a já jsem doladěval jakoby technický plánky, co se týče riggingu, závěsných bodů a Pavel vlastně má na starost jakoby světla. Pak to jde z kooperace ještě se zvukařem, který potřebuje umístit aparát, tím zase závisí, kde chce mít ty závěsné body, protože těch, toho aparátu je tady to hodně. Takže to celé se musí tady ty lidi jako kooperovat, navzájem si to posíláme, schvalujeme, pak to musí schválit hala. Musí to schválit hlavní rigger haly, Eda Šejnoha a pak vlastně teprve můžeme jako dostaneme svolení a jdeme rigovat. Když se na to budete dívat, když se to dělá, tak to vypadá jako takový jako celkem jednoduše. Je to jednoduchý, ale na tom záleží vlastně to, jak ten koncert bude vypadat a jestli dokážeme bez zbytku využít tu půlroční přípravu, protože když by došlo k chybě zaměření těch závěsných bodů pro ty řetězy, tak nám to rozbourá úplně všechno, co jsme si připravili, jak ve světlech, tak ve zvuku. Jo, protože samozřejmě Pavel světla i my se zvukem nebudeme tady, až to všechno vyjede nahoru a zapneme to, tak nebudeme začít zjišťovat, jak to máme udělat. My v tom už máme dneska jasno. A právě proto, aby nám to vyšlo, tak na tom zaměření těch bodů, vlastně to je jeden z velice důležitých okamžiků celé té stavby. Možná nejdůležitější. Základy domu. Ano, co jsme neudělali, řekněme, do předevčerejška, tak už tady těžko budeme napravovat. Jo, to už je vymyšlené, to je hotové. Teď se to musí jenom udělat. Jo. Ale ten koncert nevzniká dneska, ten vznikal před půl rokem. Jo, to příprava na ten koncert. Tak můžeme nahoru. Dělí se to na horní a spodní rigery. Řekněme, horní jsou lidi, kteří jsou atestovaní v halou, jsou vlastně jakoby jejich, je to subdodávka pro halu, nejsou to zaměstnanci, ale je to subdodávka externí firmy, ale mají veškeré atestace a zkoušky na bezpečnost práce a tyhle ty záležitosti. Většinou jsou to profíci horolezci, protože pracují ve obrovských výškách. Vždycky, takže když nejsou v práci, tak visí na nějaký stěně někde, běžně. A ty dělají ty závěsné body nahoře podle těch rozměrů. Spodní rigeři, to je taky subdodávka, ale to jsou lidi od nás, kteří nemusí mít tu hromadu těch papírů a testů na ten vršek. Protože chodí po zemi. A nahoru nelezou, protože je tam nepustí. No a v kooperaci s těmihle dvě party prostě zavěsí motory a pak přichází další rigerský, který dávají konstrukce, na co se vyšší dál prostě takový. Bedňáci. Bez těch by to nešlo, protože pro představu nemám to přesně spočítané, ale dohromady mi do té haly navezeme řádově kolem 25-30 tun materiálu a ten je potřeba vyložit z těch aut a dopravit na místo, kde se ty věci budou používat. Jsou to mladí kluci, jsou mezi nimi holky, které jsou strašně prýma, který makají. A bez nich by ten koncert nebyl. Jsou to lidi, kteří nemluvějí, takřka nejsou vidět, mají permanentně hlad a žízeň, jsou špinaví a bez nich to neuděláš. Není čas to řešit tady. Prostě my máme letadlo s 15 000 lidma a to prostě zítra v 8 večer musí nastartovat. My nemůžeme začít teďka tady vymýšlet prostě, jak to udělat. To je hotovo prostě. Jo, a každý z těch lidí tady prostě ví, co má dělat. A pak, když je to neví, tak tady nemá co dělat. Taky taková kovbojka. Včera jsme nakládali, vysypalo se nám čelo, takže ve dvě ráno jsme leželi po ruce, špinaví, pod autem, opravovali, aby jsme to mohli zavřít. A teď jsme se modlili, aby jsme to taky zase, ale mohli ještě někdy odevřít. Všechno musíš vyzkoušet předtím, než to začneš používat. Protože každá věc, jak jsem ti říkal, každá věc, která včera fungovala, nikde není psáno, že funguje dneska. Všechno, co se rozbije včera, ještě fungovalo. Když se podíváme tady na zem, tady takhle, pojď se na to podívat. K tomu vede ohromný svazek kabelů. Strašlivý. Musíš tam mít ke každému motoru, na kterým to visí, máš kabel. Do těch beden vede hromada kabelů. A ty musíš taky mimo jiné vymyslet a mít vymyšleno, jak ty dráty a kam je svedeš. Protože v každém případě budou nějakýmu divákovi vadit pohledu na pódium. Budou. My prostě nelze to udělat jinak. Ty dráty tam být musí a někomu vadit budou. Takže první věc je, že od celý té hromady těch beden se to snažíš udělat do jednoho svazku
aspoň, ať tam není žížel prostě les drátů, tak je to jeden svazek. A teď ho ještě umístit v rámci té sestavy těch rebroveden tak, aby pokud možno co nejméně vadilo. Ale rád bych a zároveň bych se tímhle třeba rád omluvil všem lidem, kteří přijdou na koncert a někdy díky té technice, někdy jim ta technika prostě překáží ve výhledu na jejich oblíbence nebo oblíbenkyni, to je úplně jedno. Dokud tu techniku budeme používat, tak vždycky to některému divákovi bohužel znepříjemníme, ale snažíme se, aby těch lidí, kterým budeme překážet, bude co nejméně. Někdy se to nepovede. Tady třeba vidíš, jak jsme se říkali, že nemůžeš nad něčím přemýšlet, tak Pavel Vojta tady... Pavle, usměj se na nás. Pavel Vojta, to je hlavní systémový technik, kluk, který prostě tu halu zná. A má to vlastně všechno v rukách a pevně věřím, že to bude naprosto v pořádku. Tak s tím strávil taky mnoho hodin a času vlastně vymyslet, jaký systém tady použít, jak ho umístit a jak ho nastavit. Ano. Je to kus papíru, ale za každým tímhle papírem je nejenom několik prostě hodin práce, Pavlový práce, ale především zkušeností, který ten Pavel má s těma systémama a s takhle velkýma prostorama. Když se nám to všechno dobře podaří, a já věřím, že se tomu přiblížíme maximálním možným způsobem. Nevím, co bych pro to měl udělat víc, aby to bylo lepší. Děláme pro to opravdu všichni všechno, včetně všech kluků. Tak aby člověk, který bude sedět 2 metry tady před pódiem, nebo člověk, který bude sedět tamhle nahoře, a nebo člověk, který bude na druhém konci haly, měl ten zvuk stejný. Spoustu lidí štve, že zvukaři sedějí uprostřed sálu, že nejsou na konci. Řeknou si, proč nejsou na konci. Je to přesně z těchto důvodů. Mimo jiné teda. Je to z toho důvodu, že ty musíš být v kontaktu s tím pódiem a s tím muzikantem v reálném čase. Jo? Jakmile seš daleko od toho pódia, tak ti tam dochází ke zpoždění. Zvuk se šíří jakousi rychlostí. Jo? A takže nemůžeš sedět 100 metrů od pódia, protože opravdu, jak mi říkáme, čteš starý noviny v ten moment a nemůžeš reagovat v reálném čase. Proto leckdy ty zvukaři právě jsou v třetině nebo v polovině prostě toho sálu, spoustu lidí to štve, ale oni to tak opravdu to tak potřebuje mít. Musí to tak být, protože jinak nejsme v kontaktu s tím pódiem. No, včera Kometka, to je náš kinder kamion, tyjo, protože všichni kluci, co se s nima potkáváme, tak jezdí těma obludama, tak nám to překřtili na kinder kamion a je to prostě náš zamilovaný kinder kamion. Hele, tohle, teď teprv přijedou ty věci, které Jarek opravdu potřebuje, takže mimo jiné věci do šatny, catering, kytara, heligonka, piano prostě, jo, a samozřejmě naše pulty a pár drobných věcí, kterýma jenom doplníme věci, které jsou potřeba na pódiu a tak, jako, no. I když je to nejmenší, tak vlastně bez tohle auta ten koncert nebude. Tak tady budeme s pultama. 36 metrů. Maximální možná vzdálenost, jakou můžeš být od toho pódia. Dál být nemůžem. No. Tak, dávám si sem dva pulty, který jsou vlastně stejný, ten jeden je větší. Na tenhle to budeme zvučit, tohle záloha. Takže tady nebude čas prostě potom běhat a zjišťovat, proč to nechodí. Tak v rámci bezpečnosti a toho dobrého odletu se snažíme mít zálohu. Pavel má zálohu na světla, má taky dva světelné pulty, já budu mít dva zvukové pulty. V tomhle kejsu jich je dohromady 8. Aha. Budeme z nich vyndávat ale 7 beden. V jednom kejsu jedna bedna zůstane. Jo? A tamhle jsou další dva kejsy, z nich vyndáme všechny 4. Dobrá. A poprosím vás jakoby dopředu, na střed pódia a všechno. Jo? Teď to musíme dobře postavit prostě. Protože když přijde Jarek zítra na zkoušku a řekne kluci, takhle se mi to nelíbí, tak pro mě prozvuk celkem půl bídy, ale Pavel v ten moment tady byl dneska večer zbytečný, až bude dělat světla. Že všechno bude jinak, my to musíme postavit tak, aby on si během toho nastavování světel už musí vědět, kde Jarek stojí, kde sedí,
Pavel za perkasama, kde sedí, kde bude piano, kde sedí Robert s akordeonem. To je věc, kterou musíme a dobře umístit teď. Hele, normálně si to muzikanti vozejí sebou nebo jezdí nástrojovka, ale je jedině dobře, čím dřív je na tom, v tom prostoru, kde se na ně bude hrát, máš, tím je to lepší pro ty nástroje, že jsou pak spolehlivější v ladění, držej ladění, že se vytemperujou. No, že se ten nástroj ohřeje do teploty, která tady je, a nasaje tu vlhkost, která tady je. No, stejně se to rozhlaďovat bude, ale bude se to rozhlaďovat míň. No, kdyby jsme ty nástroje přivezli hodinu před koncertem, rozbalili, naladili, tak půl koncertu bude ladit kytary místo toho, aby na ně hrál. Jo. Takže to vybalujeme teď. Tu důvěru od něj máme, takže nemá žádnýho technika, o všechny nástroje se mu staráme my. Jo. A i ty nástroje z důvodu toho, že jak to Pavel svítí a jak to má světelně udělaný, tak je i on potřebuje, aby věděl, kde ty nástroje jsou. Protože na ně třeba během toho, aniž by se na ně hrálo, tak se na ně třeba svítí. No, no, tak. A jakový, Pavel si s tím hraje. Na Jarka žádný diskotéky, no, prostě u Jarka nejdůležitější nerušit. Jako, a vlastně by si ty lidi toho neměli moc všímat, no, nejlépe. Nejlepší by bylo tohle. Nebo to podpořit to, co z toho člověk cítí, a neotravovat něčím, co tam není. No. Proč má ten kobereček, je to? Není to žádná designovka, nic, je to jenom tlustý koberec. A je to z tohohle důvodu, když stojí a rozjede se a začne takhle dupat nohama. Kolem mě je spousta jakoby citlivých navozených mikrofonů. Tohle je zvuk, který já tam nechci. Takže když on přijde, tak já potřebuji tohle. Toma? Já potřebuji ticho. Jde o ty tři, co jsou vzadu, myslíš? A to je úplně stejný. Jde o to nerušit. Ten pán má prostě svoji auru a svoje charisma a jde o to z toho nedělat něco, co to není. No, povídej. Můžeme to nějak celý rozsvítit, teda aby se věděli, a jde s námi flipama? Jde o ty tři, co jsou vzadu, myslíš? No, vlastně se člověk musí ubrzdit. Tak trošku, no. Protože tady toho bude spousta. Spousta je tady toho z toho důvodu, že ten prostor je velikánský, tak aby to vypadalo v poměru k tomu prostoru zajímavě. Ale jsou tam scény a písničky, kdy prostě ve chvíli, kdy tam Jarek bude de facto sám a dá si nějakou intimní záležitost, tak může mít kontrasvětlo zezadu a přední jenom, nemusí tam být vůbec nic dalšího. On nejde o to, jak se občas děje, že mám tam toho hodně, no tak musím ukázat, co ta věc umí. Tak to prostě není, tak si myslím, že je to špatně. Píče, co to bude za koncert, to vypadá dobře. Čau, chlapi. Čau, Kubíku. Čau, Jarine. Promiň. Čau. Paloš, čau. Čau. Jdem za vás, ale nemusíme se vyfotit, víš. Čau. Kubo. No, ano. Dělej hovno sál, Jedna. Na botách se špičatý šteklem, svázané lanem chtíče svýho. To jste nechal nebo jste dal blíž? To jsem dal blíž už. Výborně. Po kousek. Jo. Můžeme tě posunout ještě blíž, kdyby si chtěl. Hele, Pavel má tamhle křížek. Pavel má tady křížek. Kubíku, zvaž to ty, když já tady budu stát a budeš tam. Jak jsem daleko, jestli jsem utopil nebo... Já už jsem v takové vzdálenosti, že mě tady metr ta metr zpátky, tam odsaď už to nikoho nezajímá. Jo, tam už tam to nemá vliv, jako, jestli budeš o půl metru víc nebo ne. Jde opravdu jenom o tvůj pocit. Aha, kdybych byl tady, tak... Tak už jsme v prdeli. Musím říct, že dělat pro Jarka je skvělý v tom, že on je... On ví, že umí napsat písničku, že umí zahrát. A nám dává bez zbytku důvěru prostě v tom, jak to bude hrát a Pavlovi, jak to bude svítit. To je skvělý, ne? Pokaždý se to podaří, že ti do toho nekecá prostě vrátnej anebo šatnářka. Jako. A to u něj prostě absolutně nehrozí. No. Ale je to zároveň s tou důvěrou dostáváš tu zodpovědnost bez zbytku od A až do Z. Ale to je dobře, tak je to dobře, tak by to mělo být. Pavle! Ano?
bude mě aspoň někdy vidět? No, uvidíme. No ne, protože zatím vidím nějaké čárky. Ukaž mi aspoň, že tam budu někde. Ale to ti teď neukážu, to není připravený, nejsou nastřelený světla, to polezou kluci až... Proč jsem tu jezdil? To bohužel... Nemáš tam fakt nějakou ukázku? Ne, já tu, teď jsme to rozpověděli, nemám vůbec nic. Takže mám usínat s tím, že to bude tak, jo? Dobře. No, nevím, tak třeba tak by to nemohlo. Ne. Tak by to mohlo být. Tak to jsem spokojen, jo. A do toho z košilku? No, přesně. Do té tmy, víš? To bude svítit na tu pojízdnou kameru nebo na ty světla vzadu? Hele, radši na ty světla vzadu než dopředu, no, asi. To už to fakt nejde přivřít, ale i za cenu toho, že bys malý klapky prostě otevřel, že by nic nedělali. No, super. Hele, a klidně jde o tenhle ten prostor mezi, vole, tamhle od té oranžové kabelovky, vole, semka po ty monitory, po toho Pavla prostě. Jenže sestrou, hej. Ale tak on to klidně zakruť a udělej to uši, je to hodně široký. No. Teď jsem ve fázi, že ještě potřebuji dodělat nějakou omáčku, nějaký věci, které tam nemám, ale to zásadní je hotový. Prostě si tak jako budu zkoušet. A... Teď už to strávím to odpoledne tady u toho. Tak z toho klidu, že to prostě musí dobře dopadnout, tak se ukazují takové ty niance, které se buď nepovedly, nebo z nějakého důvodu ty kompromisy. No. A to tak prostě je. To bohužel nemůže být jinak. Z tebe spadne ta nervozita, ale když se to rozjede, nebo až to Když se to rozjede, tak už pak, že pak už s tím člověk nic neudělá. Prostě to, co tam dal, to tam je, co tam nedal, tak už... No to je pozdě. No. Tak, Pavlíku, a pojď mi teďka přesně, jak jsi mi začal hrát do toho ty činely, prosím tě, tak normálně celou sadu s činýlkama, potřebuju rajt, všechno. Dobrý, musíme na to myslet, zatáhnout tu tamburínku malinko. Já jsem spokojený. Nevím, co bych s tím víc dělal. Já jsem spokojený. Dělá se skvěle, známe se vlastně 15 let, takže jsme, dá se říct, kamarádi. A myslím, že ta spolupráce na obě strany je perfektní, protože víme, co jeden od druhého čekat. My pracujeme oni pro ně, někdy oni pro nás, takže ta spolupráce je oboustranná, takže tam to funguje, si myslím, že na 100%. Jo, často spolupracujeme. No, najímáme si buď jeho samostatně jako na práci, navzájem si rentujeme materiál, je to dlouhodobá spolupráce už několik let. Co s nima dělá vůbec? Perfektně, kluci jsou super. Oba dva, Pavlo si Kuba. Já se mi s nima dobře, to jsou to skvělí kluci, parťáci, žádný podrazáci, je s nima legrace, děláme i spousty od maličkých věcí až po velký. Zde to není jenom o práci, opravdu pro Kubu a pro Pavla. Byť jsou tady jakoby zadavatelé a ty, my pro který pracujeme, tak jinak jsme kamarádi prostě, kteří si rádi zavolají a jdou spolu i rádi na pivo. Kubíku, my teď budeme hrát začátky písni ve všech obsazených, to znamená akordeon, my si teď zkusíme všechno, co uvažujeme, akordeon, kytara, rozumíš? Ano, děkuji. Potom vezmeme kytara, klavír, potom a tak dál to budeme, takže... Ano. Teď hrajeme akordeon, kytara, začátky první sloky písni. Moje nevěsta mi byla dcera Ševcova, z domu Kamenských hodně odzelbova. Kochá mi můj pěští, chybá na dvěště. Zastavme. Pavle, slyšíš mě? Pavle,
Nemám si vzít radši na zkoušku s černou košili, které budu brát? Bylo by to ideální, Jarku, jestli můžeš. Nerozumím. Bylo by to dobré, kdybys mohl. Nerozumím, to znamená, že řekli to mám. Ano. Takže já se jdu před víc, jo? Děkuju. Zizvou si obejdu. Podium, už jsem to zkusil, to bude dobré. Obejdi si podium a Jarku, vyzkoušej si i třeba klaničku, abys mi nedal mikrofon do toho monitoru před sebou. Ano. Jsem příliš starý na to, abych věřil v revoluci a svoji velkou hlavu těžko skryju pod kapucí. A nechutná mi, když se vaří předvařená rýže. Náprstní kapse nosím, ventinol na potíže. Můj kompas ztratil směr, akorát do tmy vplouvá. Můžeš, Kubo, malinko ubrat, tady ten monitor. Zbloudilý korán můj, na vlnách se kymácí, a já zapomněl i signál volací. Kubíku, a od tohle to budu odcházet, takže můžeš stávat pomalu, uvidíš mě, jak budu odcházet z podia, jo? Kluci, jestli vy nemáte nic, konec zkoušky, těším se večer na konci. Čau, chlapi. Jarku, díky. Teďka jsme ve fázi, že si užíváme ten čas, který nemusíme spotřebovat na to, že by nám něco uteklo nebo že bychom něco nestihli. Žijeme v domnění, že to máme hotový, nachystaný, připravený. Nervozita je velká. Nervozita je veliká, protože je to prostě přímý přenos, je to reálný čas. Furt se může něco pokazit, něco se může změnit, nějaký přístroj může selhat, prostě radši o to nemluvit, no. Nervozita, no. A pak to je nervozita z techniky, když jsme udělali všechno pro to, aby to bylo dobrý. Snažili jsme se. Nevím, co víc bychom pro to měli udělat, víc toho udělat neumím. Navíc se připravit neumím. A druhá věc je pak to, že večer, až to bude plný ten dům, tak budeš stát za tím pultem. Je tady přes 16 000 lidí, nebo nevím kolik přesně. Já třeba jsem nikdy nepochopil, jak můžou ty kluci stát na tom pódiu. Já to prostě nechápu. Prostě, ať mi to někdo vysvětlí, proč seš z toho nervózní. Je to jakýkoliv jiný koncert, před kterým seš stejně nervózní, ale vždycky, když to děláš takovýhle nějaký velký hale nebo v takovýmhle prostoru, který je svým způsobem výjimečný, já se do něj tak často nedostanu, tak nervózní jsem, nerad bych to zkazil. Prostě, chtěl bych, aby se nám to povedlo. Je to pocit štěstí? Je to prostě, když se to podaří, když se nám to povede, tak na konci koncertu, stejně jako teďka před koncertem, protože jsem nervózní a chci být chvíli sám a mít klid, ať na mě nikdo nemluví a já si prostě jako fakt si chci uklidnit sám sebe, tak na konci toho koncertu, pakliže se to podaří, tak chci být zase chvíli sám a vlastně si to užít ten pocit, který je nezdělitelný. To je prostě dům plných emocí. Jo. Dům plný emocí, který ale nedělá jenom Jarek, ale už je vůbec neděláme my s technikou. Ne, my jenom zprostředkováváme. Ale důležitý je, že to dělají ty lidi. Ty lidi to vlastně jako vyvracejí a ty lidi to vytváří atmosféru. Až začne hrát Dance Macabre, těch 17 000 lidí bude sticha. Bude prostě ticho jako v hrobě a to ti prostě běží mráz po zádech. A to jsou takový ty pocity, hezký, u kterých chceš bejt a vůbec ti nevadí, že už jsi u nich 200krát byl, protože po 201. to není po 201. to je opět poprvý prostě a po každý je to jinak. Jako. A to je ten náš adrenalin, to je to krásné. Jako. No. Dobrý večer, jsem moc rád, že jste dnes přišli a že jste na tomhletom výjimečném koncertu se mnou. Děkuji, že jste tady, těším se, že vám budu moci dneska zahrát a zaspívat v této nádherné hale, v tomto nádherném městě,
v této nádherné zemi, na tomhletom ostrovu pokoje a míru uprostřed rozbouřené Evropy. Krásný večer. A teď, jako ve správné americké show na závěr, zcela improvizovaně vám teď představím všechny své kamarády, kteří se mnou dělali tenhle večer. Uvidíte, kdo? Dáte mi zvuk, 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 kterého tu aréně je to velmi důležité. A to si v novinách napíše, že to stálo za houby, že, nebo ten zvuk byl výtečný. Kdo ho dělal, kdo ho dělal? Jakub Lis! Jakube, dík! Jakube, dík! Jakube, dík! Jakube, dík! Jistě jste si všimli, že na tomhleto dnešním koncertu světla blikala nejen do rytmu, ale taky do nálady. To chce prostě intelekt, empatii a cítění, a to všechno má Kladeňák Pavel Konečný. Pavletík, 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 Pavletík. Kluci mě stejně zabijou, ale já to přesto řeknu. Oni mají hrozně rádi, když je pochválíte tím, že je pohladíte po hlavě, až budete odcházet. Kubo, Pavle, to bude lásky, to bude lásky, to bude lásky. Jak to udělat a nebýt za pola, jak to udělat a nebýt za pola. No, skromnost stranou, byl jsi dobrý, Jarku, Jarku, Jarku.